kdybych měl tak velkou víru, že bych hory přenášel, ale lásku bych neměl. Mám jedinou dceru a vždycky jsem si pro ně přál to nejlepší. Kali se jmenuje druhým jménem Ibrahim a příjmením Yildiz. A Yildiz znamená hvězda. Kali je má hvězda. Ať si žije třeba na severním pólu, ale ať je šťastná. Seznámili jsme se při listopadovém úplňku na Tinderu. To je láska. Romantická. Co já bych za to dala? Ptala ses ho, jestli slaví Vánoce? Chutná mu svíčková? Láska vydrží. Láska věří. A nechce si ji vzít kvůli azylu?